чешской земли. На месте замки и грады, Прага и Карлов мост. Все это видеть надо, не в шутку, а всерьез. На фестивале, на фестивале, сколько мы поем. На фестивале, танцем зажигаем, и фестивале радость принесем. На фестивале, музыка играет, на фестивале, сколько мы поем. На фестивале, танцем зажигаем, и фестивале радость принесем. И навсегда полюбили холмы малой страны. Орлове на старом маке и дворик люцерный с конем. Мы лучшие дни проживаем и песню об этом поем. A velmi důležitou osobu.
osobou dnešního podvečera byla také art ředitelka magistra Anastázie Adějeva. Tu s námi, přivítejte jí. Dobrý večer, vážení dámy a pánové. Děkujeme, že jste se zúčastnili nebo si udělali chvilku na dnešní 16. mezinárodní ročník podzimní pohádka. Jak jistě víte, je to soutěžní festival a proto přicházíme do toho důležitého. Jak vy už znáte, je to konkursní festival. As you know, it's a competition festival. So now we gonna award the prizes and I'm gonna welcome here on stage Mrs. Ludmila Žuravneva, which gonna take all diplomas and our jury will award them. Nesmíme zapomenout také na naše vážené hosty a děkujeme zástupcům ruské ambasády, izraelské a gruzínské. Pojďme zatleskat, ladies and gentlemen, we would like to thank you so much for our very special guest from Russian, Israel and Georgia embassy. A v tuto chvíli už je vše bylo řečeno. Povšimněte si prosím speciálních cen, a to jsou medaile. To je absolutní novinka podzimní pohádky 2018. A v tuto chvíli můžeme... Já poprašuji takže, I'm gonna ask to welcome on stage, popřivětstvit všech rukovoditelí kolektiva účastníků Mezinárodního festivalu Asenia Skazka. We are gonna welcome on stage all teachers of all participants of the International Festival. Poprosím rukovoditele přejít na scénu, poprosím vedoucí, aby dorazili sem za náma na podium. We'd like to ask you all teachers, supervisor of dance group. A v tuto chvíli můžeme předávat první ceny, vše je nachystáno, a poprosíme Šimona Kubáně, který je mezinárodním tanečníkem, je to špičkový představitel nezávislé taneční scény, pedagog a choreograf, aby od této chvíle předával ceny. Ladies and gentlemen, first give a declaration results and prize distribution will be member of our jury, Šimon Kubán. V nominaci, a v tuto chvíli to bude cena v rámci Sympatie Europarku, získává Prize of Sympathy Disneyland pro dětské operní studio Amadeus Oděsa, Ukrajina. The first prize is Prize of Sympathy Disneyland for children studio Amadeus from Ukraine, Oděsa. Nesmí chybět samozřejmě fotografie. V nominaci na sportovní tanec první skupina se uděluje cena diploma prvního stupně pro Dance Studio sem pod vedením Nelie Šelegry. Nomination of Sport Dance First. It's first diploma for Dance Studio sem. Nelie Šelegra, it's teacher and supervisor. V nominaci výrazový tanec starší skupina se uděluje cena diplomat prvního stupně pro taneční skupinu Plejády Slovensko-Piešťany. Monika Okrášková vedoucí. Nomination Expressions Dance. First diplomat for dance group Plejády from Slovak Republic, Piešťany. Fotografie, děkujeme. V nominaci moderní jazz čtvrtá skupina se uděluje cena diplomat prvního stupně pro Dance Studio Sen Praha, vedoucí je Nelia Šelegera, choreografka Anastázie Diakonová.
modern jazz group. First diploma is for dance studio set Prague. In nomination, modern dance second age category. Nominaci Výrazový tanec, druhá věková skupina, se uděluje cena diplomanta první stupně, we awarded diplomant first. Taneční skupina Plejady, Pěštány, Slovenska, pod vedením Monika Ondrašiková. Congratulations. Fotografie, tleskáme, děkujeme, ceny předává Šimon Kubán. V nominaci moderní tanec třetí skupina se uděluje cena diplomat třetího stupně pro Dead Studio Sen, Nelia Šelegra, vedoucí Praha. Nomination Modern Dance Third Age Category B Award in Third Diploma, Dead Studio Praha, Sen. Ve stejné kategorii nominační, tedy moderní tanec třetí skupina, se uděluje cena laureát druhého stupně pro vzorný ansámbl společenského tance Charm z Ukrajiny, Netěšin a vedoucí Larisa Gryščů. Nominace je современné choreografie, třetí rozrostné kategorie, nagraždajúce laureát второй степени, obrazový ansámbl tanca Charm, Netěšin, Ukrajina, rokovaditel Larisa Gryščů. Pozdravujeme. Zatleska. V nominaci moderní tanec smíšená skupina se uděluje cena laureát třetího stupně pro Austedis pod vedením Marian Šupeňové Pěšťany Slovensko. V nominaci современné choreografie směšené vzrostné kategorie nagražduje laureát třetí stupně Austedis Pěšťany Slovakia. Pozdravujeme. We are awarding Modern Dance Mixed Age Category, Laura Sert, Austerlitz from Slovakia. Congratulations. V nominaci Moderní tanec smíšená skupina se uděluje cena laureát prvního stupně pro Dance Studio Sen, Praha, vedoucí Nelia Šelegra. We are awarding first laureat in Modern Dance Mixed Age Category, Dance Studio Sen, Prague, Czech Republic. Congratulations. V tuto chvíli děkujeme Šimonovi Kubáňovi, mezinárodnímu tanečníkovi, za to, že předává ceny do této chvíle. We are thanks to our jury part, Mr. Šimon Kubáň, for awarding. And we are welcome on stage our honorary part of jury, Mr. Jiří Poporný, he is a choreographer of the theater of Pilsen. Please welcome on stage. Od této chvíle bude ceny předávat Jiří Pokorný, šéf baletu divadla Josefa Kajetána Tela a držitel ceny Tália a také držitel vyznamenání Pečeť města.